lidi, minule jsme si ukázali, jak se nainstala Livelli Wallpaper a jak udělat, aby nám to fungovalo. Ale teď si ukážeme, jak udělat třeba VibeCat, Hinata Dance, nebo prostě nějaké video, prostě jakékoliv video, aby nám tam šlo. Je to trošku pomalejší, ale funguje to. A to je hlavní. Třeba tohle se mi extrémně líbí a to je v základu. No nic. Když si chcete dát nějaké video, tak tady si musíte najít na YouTube. Na YouTube si musíte najít třeba, já nevím. A tohle si najdeme. Tylko jedno v hlavě má. Tady tohle si skopírujeme. A dáme tu tady to dáme. Nebo to můžeme aj přetáhnout. Prostě si můžeme stáhnout to video a přetáhnout to. Prostě tak, ale tohle je nejjednodušší, nic si nestahujete ta. Máme tady, pak se nám tady, můžem si to pojmenovat. Já se to pojmenuji Poliška. A dáme, tady si můžete udělat description, jako je Matrix, Light, Rain, Animation, Using, HTML, 5, Canvas. Tak to, já to nedělám, protože to je zbytečné, se mi zdá. A dáte OK, když už máte všechno to vyplněné, nemusíte to mít vyplněné, samozřejmě. Stačí jenom website a ani jméno si tam nemusíte dávat. Pak dáte OK. Bude se ta, vám to načítá. Twoją chatą rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie. Zejście jest jak nie wciągacie, bracie, kurwa, rymi krzywi. W głowie burdel jak w TV, mnie nie dziwi. Taki stan, prawdowarów ja myślać mam. Radę dam, albo nie dam. Wszystko, kurwa, zawyś sprzedam. W sumie mam już przejebane. Wszystko jednak jest wczorane. Ja pierdolę, same długi, kino,